Sum tábor a Prahu rolovali té 34 sovětské výroby. A já jsem opravdu, to na trávě to bylo. A když to bylo, u Družby byl takový park, nebo ještě je, a tam byl, v podzemí byl nějaký bunkry, nebo co? No, tak tam v tom parku prostě, jo. To byla pošta. Ne, před poštou tam byly ještě nějaký bunkry. To byla pecinka. Kvěle vrata. Pecinka, ano, to bunkry. Ano, pecinka. Jo. A to zmáčalo to. Nebudete bez backlightu, jenom na sucho, jo? Prostě backlight, kytara a kokrhání do toho. Ale fakt, uvědomte si, že by bylo 17, že jsem měl nějakou, asi, jo, už to na mě působilo, ale nevím. Láska na první pohle, jakové věci. No. Na jaře, jo? No, na jaře, no. To je nejlepší právě. To jsme ještě jaro. Co? Pražský jaro, bylo to? To ještě dávno pražský jaře, fakt, jo. To jsme hodněli před Dubčekem a tak. Panda, to jsme hodněli kolo. No, přesně. Ještě jedno trávě. Ty jo, já už... Jak to bylo, počkej. Je to v E-mol, to si pamatuju. A to zase bude průser, to bude. Facebook, ty vole, ještě, že to v Rakousku jí rozumí, vole. Já se tam nepošlu. Někdy mývám podivný pocit tísně, ujedu si, že jsem sám. A přeju si, aby nás Jícek shledal, tak šťastný jako dřív. Květy kvetou na jaře, aha, ten náš vykvet na podzim. Za měsíc však uvrnul, rozkvete, já věřím. Byl jsem její kamarád, chtěl jsem být víc. To nedá se už vymazat, co na ní se nezlobí, co není rozmary, vždycky moc bolí. Snad to pochopíš, proč není země lhář. Byl jsem i snílek a rád se stoval, trávil mi v barech a v cizích městech spal.
naše jsem se zkoušenou a něžná bývala, však nikdy zlá a přesto se mnou se líbala. Z mé duše všechno sílu a mládí jsem jí dál, pak lekla, řekla končím, i s pánem zase dál. Tak mi sama vy, já už dávno jílám lásko šel, náš pohled očí nenašel. Oba neměli jsme si co říct. Tak mi zamávej, já už dávno jinam lásko šel. I znáš pohled očí nenašel. I když jsme je mladí a tak si měj. Dětku, tiho! Tak vidíš, má krásko, jak cizí se ti zdá, je jméno zapomínám a žiju přesto vám. Po našem milování mě budíš, to se ví, ve jméno zapomínám a spíme obětí. Tak mi sama vy, já už dávno jinam lásko šel, ti znáš pohled očí nenašel, oba neměli jsme si co říct. Tak mi sama vy, já už dávno jinam lásko šel, zvaté květy vínem zalej mi. Byli jsme jen mladí, tak se měj. Tak mi sama vy, už mě dávno lásko nevolej, zvaté květy vínem zalej mi. Oba neměli jsme si co říct, a tak dále, no, tak to bylo. Česká vezvodlo.